Tak, já vás opět zdravím, děcka, opět zdravím učitele na prvním stupni a znovu zdravím rodiče všech prvňáčků, druháčků až páťáků. My jsme si pro vás připravili, kromě těch cviků a kromě zahřívání a takových jako věcí, tak jsme si pro vás připravili i jedno delší video. Je to vlastně záznam z přednášky, který jsme měli na jednom z našich soustředění v létě. A je to pod vedením paní fyzioterapeutky magistry Lucie Klánové. A o čem to bude? Následující půlhodinka bude zhruba o tom, jak vlastně při pohybu, při sportu a nejenom při florbale držet tělo, jak se správně hýbat, jak správně běhat, jak u toho dýchat, prostě všechno, co potřebujete vědět k tomu, aby ten výkon byl lepší, abyste se vycítili líp a to tělo nedostávalo tolik zabrat, jak se říká. Takže následující, jak jsem řekl, půl hodinka je záznam z přednášky, co jsme měli na tom soustředění a budeme rádi za zpětné vazby, jestli jste to třeba použili, jestli se to použili třeba při online výuce, když jako umíte nebo neumíte správně třeba sedět, už je to unavný po třech hodinách, tak třeba i ležíte u těch notebooků. Budeme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu. Kontaktujte nás, na konci videa je opět kontakt na mě a kontakt na kolegu. Je tam dokonce kontakt i přímo na paní magistru Lucii Klánovou, takže kdybyste cokoliv potřebovali, měli jste i třeba rodiče, i paní učitelky, páni učitelové, měli problémy různý jako se zádama, s držením těla, můžete kontaktovat paní fyzioterapeutku, ona s vámi určitě ráda probere veškeré věci. Takže děkujeme, užívejte a doufáme, že se vám to bude líbit. Vy, když se narodíte, nebo jste se narodili, když jste miminko, tak jste nic neuměli, byli jste úplně čistý duše a čistý těla a všechno se to na vás vytvářet. Na základě toho, že jste člověk a ne třeba had nebo žába nebo kočka, tak jste se učili chodit člověčím způsobem. Vybavovali se vám z toho softwaru, který máme v mozku, pohybový návyky, který máme daný, který prostě tomu našemu lidskému druhu patří a vybavují se automaticky. Tím, že ten mozek je vytvářený a že je to lidský mozek. Ale je ovlivněný prostředím, ovlivněný zátěží, porodem a vším možným geneticky i a tím prostředím, jakým to dítě vyrůstá a co se s ním děje. A vytváří se mu jeho ideální postura pro toho konkrétního člověka. Ta postura se vyvíjí dlouhodobě a je to vlastně nastavení toho člověka v prostoru a v čase. Takže teď, já když tady stojím, mám nastavenou svoji posturu dneska ve 14.09 v Kašperských horách ve věku 43 let. Když jsem byla mladší, měla jsem jinou posturu, až budu starší, budu mít taky jinou posturu. Je to vždycky vázané k tomu konkrétnímu času, věku, místu. Jo? Když bych běžela, budu mít jinak nastavenou posturu, než když budu sedět, než budu stát. Jo? Tu posturu zajišťují tu správní svaly. A svaly vázecké zajišťují mobil. Takže postura je staty, tu posturální svaly zajišťují držení těla. Jo? Vemte si to posturu jako by toho držení těla. To, jak se ty svaly posturální a fázický zapojují, se vysílá zpětně do mozku. Takže mozek je nějak nastavený, aby nás ovládal, protože jsme lidi. Takže nás vede k tomu, že chodíme po dvou, že když je nám 9 měsíců, vylezeme po 4, potom, že nějaký způsob sportujeme a centruje se to zpátky, zase z toho v té periferie zpátky do mozku. A on vezme za vlastní vaše pohybové návyky. Takže kdybyste se učili chodit po jedné noze nebo po špičce, to mám také v práci a v klientu, že prostě jsou děti postiženě nebo se zkrášenou atrofou nebo po úrazem, dlouhodobě potom chodíte do dvě, tak ten mozek to zase během 4 týdnů vezme za vlastní a vysílá to zpátky. Takže to je potom ta práce s tou posturou a s těma nervově svalovými nastaveníma, které nám v tom těle vznikají. Mluvím pro vás srozumitelně. Jo. Když tak, jo, přeptejte. Tak. A my jsme se už dostali k tomu rozdělení svalů. Takže pokud máme člověka, na kterého se dívám středu. Tak, posturální svaly zajišťují to, že ten člověk stojí a že to není hromádka kostí a chrupavek a orgány. Jo? Že prostě vydrží, když si na ta páteř vydrží nahoře. Takže jsou to hluboký svaly zádrží, hluboký stabilizační systém páteře. A pak do nich patří, to zmiňuji schválně u vás, stehenní svalstvo, triceps,
Stíhový sval. To jsou ty hlavní, a samozřejmě i biceps. Jo? To jsou ty hlavní posturální svaly, které mají na svědomí to, že stojíme, že nespadneme, když stojíme, jo? Nebo když sedíme. Z toho vyplývá, že celý vlastně váš pracovní nebo školní, celou tu dobu, ten čas, který trávíte mimo ležení a spaní, jsou ty svaly posturální aktivní, jo? Abyste naleželi prostě na zemi. A pak jsou svaly pánící, které jsou na tom řidina, většinou jdou přes klouby. A pohybují s těma kloubama. Jo? Takže biceps, triceps, zádový svaly, břišní svaly přímý a ne hluboký. A spoustu dalších. Měla jsem biceps, že je to správný pátický sval, že vám to podívu. Jsou svaly, které můžou zastávat funkci posturální, je funkci pátickou, pohybovou i tu stabilizační, když to řeknu nějak obyčejně. A často se v těle děje, že pokud nefungují dobře svaly pátické, nejsou dostatečně pružní a nejsou kvalitně napojované v těch pohybových zónách, tak je umějí ty svaly posturální nahradit. Takže když třeba špatně, já jsem teď zmiňovala u toho školeního leg fixaci lopatky, k tomu se dostaneme, špatně máte fixovanou lopatku, vy máte blbý, sedíte ve škole, špatně ohýbáte se nebo na tréninku, jste jednostranně zatížení. Vyjíždí vám lopatka, takže není fixovaná správně na trupu. Pak neplní dobře ten opěrný bod, to bude tomu fixu motor, okolo kterému se celý ten fazovatelec vlastně má ohýbat, pohybovat. A vytáhne se nahoru, případně se oddálí od páteře, tak potom biceps a šíjový sval zastávají krom té fázického nastavení, pro mě fázický funkce, kdy má pohybovat ten ramene, rukou, tak začne zastávat i tu funkci posturální, kdy vám drží typicky ten trapez a biceps, tu ruku tam, kde má být, takže si ji začnete logicky přetěžovat. Jo? Je to pochopitelné? Jo? Budu dál kresit. Takže důležitý pro vás je tohleto. Vy jste věděli, že posturální svaly hlavně, co přetěžujeme. Protože neustále nás drží, aby jsme neupadli, aby jsme byli rovně, aby jsme seděli, abyste běhali. Jo? A fázický svaly potřebují pohyb, dělají pohyb. A fixují se potom do pohybových stereotypů, které mají všichni individuální. Určitě víte, že svýho kámoše, když někde jde a někde na ně čekáte, poznáte už dávky, i když ho ještě nevidíte jeho obličej, nemáte to zapostření. Jo, a poznáte ho podle toho, jakým způsobem jde. Někdo chodí takhle, někdo chodí takhle, někdo se víc na jinému stranu, někdo víc poskakuje nahoru a tam, někdo se víc vychyluje tím rotáním. Jo, takže to jsou ty pohybový stereotypy, které nám jsou tam. Jo. Jsou samozřejmě popsaný ideální pohybový stereotypy, jak by měl ten pohybový vzor vypadat nejkrásnější, aby jsme se nejvíc přetěžovali a aby to tam nejvíc fungovalo. A k tomu ty fyzioterapeuti, pokud mají pak péči sportovce nebo jiný klienty, se snaží toho svého pacienta dostat, aby tvořili ideální pohybový vzory a bylo tam to svalové zapojování co nejideálnější. Potom je ten člověk co není zranitelný, netrápí bolesti a pokud máte ideální pohybový vzory, funguje to tam vlastně potom tou zpětnou vazbou. Mozek, svaly, mozek, úplně pak automaticky. Jo, takže do toho my toho našeho pacienta chceme dostat a chci do toho dostat i vás, a nebo vám to aspoň osvětlit. Jo? Rozumíme tomu. Posturální svaly fázice. Zmínila jsem tady poruchy držení těla. Jo, že někdo se třeba naklání, když ho vidíte. Pokud ten člověk k tomu má už tendenci ze svého běžného života, tím, jak má pohybový návyky v práci, v zaměstnání, nebo jako student, že sedí, dnešní doba nahrává tomu, že všichni jste v myší, tak to někde nakřivo. Takže se pak nakláníte. Pokud k tomu neideálnímu nastavení vašeho pohybového stavu během dne přidáte ještě sport, který není příliš rovnovážný. Za rovnovážní sporty se dá považovat běh, plavání
Ale to taky hodně se vodovkám, že třeba plavci, když plavou čtyřikrát týdně, tak jsou hodně jako kyfotizovaný, protože zabírají strašně prstníma svalama a hrozně se vohnou. Takže běh, podsaď, pokud je normálního, tak je jednoho charakteru. Plavání, třeba jízda na koni a potom spoustu sportů už je vlastně asymetrických, anebo to tělo přetěžují v určitých rovinách. Jo. Takže pokud tohle tomu nastavení vašemu studentskému nebo pracovnímu vysedíte nějak prostě napřímo, používáte dominantní stranu těla logicky, přesně třeba braváci nebo leváci, tak to používáte na všechnu pravou ruku a tu dominantní svoji, tak už tak to tělo lehce vlastně přetěžujete, funguje vám jedna polovina těla. A pokud k tomu teda přidáte ještě ten asymetrický sport, jako třeba florbal, tak vy, abyste byli šikovní, tak to zase používáte víc tu vaši dominantní stranu. A může u vás dojít k tomu ke spolujenickému držení páteře. Buď, to je první stupeň. Že si zakřídíte, že si stoupíte, že umíte stát už třeba jenom takhle, nebo používáte hokejku a jste zatočení na jednu stranu. Jo? To je spolujenický držení. Kdy ještě ten mozek to nevzal za svůj. Ještě pořád tomu můžeme vysvětlit, že normálně je být rozum. Jo? Pokud to ale trvá dlouho, ten člověk je v růstu, v nějakým dynamickým prostě rozvoji a má ještě průpačitý obratle, takovýhle člověk do nějakých třeba 20 let má průpačitý obratle a tím, že se furt zatěžuje, má skolidické držení a nenapravuje vlastně tu posturu do normy, kdyby měl být rovně, tak potom může vzniknout skolioza, kdy už vlastně dojde k deformitě obratle. Kdy je průpačitý obratle, který si představíte takhle na sebe rozkládaný, se zdeformujou. Ploští se, takže zatěžujete prostě jenom na jednu stranu. A získáte pak na různý kvalitní páteře. Takže se na tom člověka podíváte se předu. Tepáme, takhle má tu osu těla rovně, ale má jí chvíle do pěkné strany. Dochází tam potom i ke kompenzačním obloukům, že abyste pak jako neupadli, tak vlastně máte primární oblouk na jedné straně a sekundární na druhou stranu, takže máte tu páteř potom do vingle. Jo, takže když se na to člověka díváte ze předu, tak prostě není rovně, má hrb třeba i když jsou to potom těžší stavy kolem. Jo? Tomu všemu se dá všem zabránit, že budeme správně s těmi svaly pracovat. Takže si tohle to uvědomíme. A že budeme tady tu svalovou normováhu, že svalovou strukturální nadváhu s těma neustále obnovovat, pracovat s ním a fixovat ty správné pohybové celky. Jo? A správnou kompenzaci při sportu, jednou strany, vyhledy vědět, jak to máte dělat, jak už způsobem to máte dělat. Tak si vlastně to tělo do toho, do té normy a přiblížíte k těm ideálním pohybovým celkům a dáte se ho do normálního stavu. Ještě bych zmínila to, že naše páteř, mluvila jsem teď o skolioze, která je zakřivená v rovině frontální, když se na to v čelní rovině, když se na to člověka díváte ze předu, no, tak při skolioze ruce takhle točí na stranu. Ale fyziologicky my máme zakřivenou páteř ze strany, když se tam dívá, že to člověka, a mě třeba, tak nemám tu páteř takhle rovně, že ne. No, jsou tam zakřivení, které jsou daný funkčnost páteř, to je zakřivená krčíma, takže je pak hrudní páteři, vedený páteři. Takový hrudní typický způsobem, že hrudní páteř se musí taky kifóza, protože ten hrudní jako dozadu, ale ono ne, protože ten hrudní je dopředu. Tyhle ty zakřivení jsou daný proto, aby ta páteř byla vlastně schopná dynamičnosti, schopná se ohýbat, schopná na tu jednotlivou část páteře. Takže třeba hrudní páteř je velice dobře rotabilní, abyste mohli rukama dosáhnout všude možně, jo, krční páteř, je dobře záplnová a bedení taky. Jo. Ty zakřivení ale musí mít určitou míru, jo, jinak už potom jsou špatně. Pokud vám všechno z klasického zakřivení, vznikne svalovou disbalancí větší, tak si mám třeba velkou kyfózu nebo velkou lordózu. Třeba větší, tak to třeba velkou lordózu. Plavci se zmíní, že mají velkou kyfózu. Tak už to potom zase na tu pružnost a rotabilitu a ohebnost páteře není tak dobrý.
a jak třeba udržovat se začivit na těch určitým fyziologickým nastavení. Tohleto začivení páteře je závislý na stavu posturální svalů v určitých částech toho těla. Takže logicky, když se zamyslíte, jde tady ruku, prsní sval tady, tak pokud budu mít velkou kyfózu, tak jaký sval tak ztrácí? Prsní sval se ztrácí. Takže když někdo namáhá hodně prsní svaly, jako třeba ty plavci, furt nekompenzuje, tak se mu ztrácí a pohýbá se. Jo? Pokud vy hrajete na jednu stranu, můžete mi zkrátit třeba více jeden prsání druhý, jo? A můžete být trošku natočený do takové rotace, jako skoliotického držení z rotací trošičku. Jo? Pokud holky, jak jsem tady zmiňovala, jsou velice dobře a dá se taková holka průzná na gymnastiku, tak takový ty krásný stoje, vystrčený mazotkama, jsou estetický, ale zase tady dokáží prohýbání holků, kyberený oblasti. A to velké rozkratování zároveň svalů. A to je co týče. Tady je rozkratování takový sval, který dostaneme, který dělá to týče. Tímhle tím všim oni vstavují toho středního trupu a dochází k ohavnutí stabilizační větších svalů příšních. A každý dneska je to třeba ve 30 už má tady potíže se stabilizací tý vedený páteř, protože toho nebude přesvědovat i duše vedený páteře. Tak, už přestanu mluvit o holkách, budu se vědovat nám. Tak, začneme, myslím si, to je můj pocit teda, nevím, že vy jako mladí chlapi, který běhají, máte problém s nohama, než s rukama. Jo, protože už i tím, že rostete a testosteron působí na váš rozvoj hrudi a svalstva, tak prostě jste stabilizovaní v tom věku. Až vám bude 40, tak to možná bude horší, protože začnete víc sedět a začne se vám i stahovat potom ten hrudník, jo, ale začala bych teď od nohou, protože si myslím, že ty nohy vás zlobí víc. Jestli se mýlím, tak mi to řekněte a budeme mluvit potom víc ještě o něčem jiném, jo? Tak. Takže nohy. Postavení dolních končetin je závislý na postavení pána. Koukáme teď na to člověka, ten přeji, prosím vás, jo. A tuhle ten pánek, tady to jsou jak píčení. Kam se zatouhlí tyčelní kloby, takovým způsobem. Opravdu je takhle. Když se koukáte na člověka, tak ty tyčelní kloby jsou tady. Takže jsou tam dovnitř a nastrčený do pána. Podle toho, jak je takový pánek stabilní, tady při tom, jak jsem kreslila tu nordovu, tak ta pánek se vlastně bývá. A je závislá na tom, jak stabilní máte vnitřní břišní svaly a jak protažení máte zádní svaly. Čím více máte zkrácení, tím víc máte ochap břicho a tím víc potom ty pičle, než jsou tam, kde mají být a točí se vám do vnitřní rotace. Jo? Takže to je ten základ, který my tady musíme vytvořit, abyste dokázali mít stabilní pánek. Abyste mohli mít stabilní pánek, musíte mít stabilní střed těla. To jsou svaly vnitřní i povrchový, který fixujou břicho, jo? A není to věc jenom toho přímýho břišního svalu, takový ty futuristický čtverečkovaný břicha, kde může být přepětí přímýho břišního svalu a šitního, ale je to věc hlubokých stabilizačních svalů vnitřní, které jdou od obratle k obratle, říká se kontrolní svaly, když to někde hledali na půl. A s tím ještě dalším svalům patří do toho hlubokého stabilizačního systému, jo? Hluboký stabilizační systém páteře. Patří tam ty hluboký zádový svaly, břišní svaly, takový specifický transverzní systém, který jde jako kruhově hlouby toho těla. Bránice, ač je to dechový sval, tak hodně mluví do napětí břišního svala. Takže i správný dech k tomu sportu patří. A pánevní dno. Jo, a u vás se na tom změnil obrutují muskulaturu, což jsou, když jste si vyčetovali člověka až ke kosti, od celého mozkého odkryli kůži, fascie, kvaly všechny a dostali jste se až na obratle, tak tam najdete takový malinký svaly, jdoucí od obratle k obratle.
který fixují ty obrata sobě a umožňují jejich stabilitu. Jakmile tohle to tam nevznikne, nebo to tam není správně, no, ta autotivní muskula, který si jenom se fixuje tím, že to mimo dělá, co má, jo, že leze třeba. Pokud mimo naleze, tak mu to chybí celý život. Vy ho můžete samozřejmě, že to tady nevyřešíme, nebo nemůžu napravit, jestli jste jako miminko lezli nebo nalezli, to by bylo složitý, ale dají se určitýma specifickýma cvičeníma, balancí, rovnovážnýma svalama, rovnýma žilacvíkama, stojí třeba na balančních podložkách, tlakem beder do podložky, tak se dá fixovat ten střed těla a tam kuchyní muskulatura, tak aby byly ty svaly dostatečně stabilní. Jo? Tak. Takže to je ruko. Pomoc se ještě povrátit na chviličku. Stabilizace vnitřních svalů. Nebo stabilizace pánve, abyste to viděli. Ta je důležitá k tomu, zopakuju, abyste měli stabilní tykyčení kouby a neprodlali se vám tak a nešlapali jste na vnitřní straně stehen. A pak jste neměli zkrácený zbytečně svaly, který máte zkrácený. Takže k té stabilizaci pánve posilování zase se to. Tak, pokud teda ty kyčení klouby tady fungujou jak mají, tak tam potom dobře vznikají nebo dobře se fixujou ty tlaky nebo směry v dolní končetině, jakým způsobem vlastně ona funguje v odrazu a nebo ve stoji, nebo v běhu, nebo v práci, jak to, jo. Ten kyčení kloub má být takový lehký vnitřní rotaci a oproti němu stehenní kost se má vytáčet trošku ven. My si to pak zkusíme přistojit. No. Takže ten tak potom vlastně na té dolní končetině je spirálový. To je strašně důležité. Kyčení kloub je dobrý trošku. Femur i koleno jde trošku ven. Jo. Ale to teď, kdybych to udělala, tak budu chodit po řevní straně a budu mi koukat kolena pryč. Takže naopak ten mérec se zase musí točit dovnitř, a aby se tam ta klemba dobře připucla. Jo? Až budete stát, tak si to vyzkoušíte. Jo? Vy samozřejmě vůbec nepřemýšlíte, o tom chodíte. Jo? Nějakou kterou zvlášáte a teprve až vás začne něco trápit, tak někde u nějakého terapeuta zjistíte, jestli tam máte to svolivý zapojování, normálně to nemáte. Jo? Pokud tam tyhle ty správní tahy nefungujou, tak pak samozřejmě dochází ke zkračování určitým slovem. Takže typicky, myslím si, že chlapce ve vašem věku může složit číslo, protože tady nefunguje ta rotabilita tříkyčle. Můžou je zlobit zkrácení kvadricepsy a tím pádem bolestivost pod kolenem. Protože se ta kvadriceps, pokud dobře netočí tu nohu, nestabilizuje koleno, tak se přetěžuje, že kvadricep má čtyři hlavy. Takže každá hlava toho kvadricepsu má určitě jeden směr. A pokud vy pak přetěžujete tu nohu, tak se úpon pod kolenem přetěžuje a bolí koleno. Jo. Pokud zase vérec netočí správně, tak jak má, necentruje vám klembu a našlapujete buď supinačně nebo pronačně, což je vlastně rotace pak toho lezna, to vám nevysvětlím, tak se namáhají vérce hodně, takže často bolí i o tom holeně, anebo o tibiář, to je takový sval, který se upíná na holen a bolí třeba i v lezni. Takže tady bolesti a samozřejmě teda achilovky a pat. To si myslím, že naprosto chlapská teda doména, bolesti achilovek a pat. Ruptury achilovek na ortopedii, když někdo má, tak je to 95% muž. A je to daň toho nepůžnosti. Já jsem tady mluvila o tom, že ty holky jsou prostě mohební, je to prostě estetický stěný pohyb, je to daň prostě hormonální. A vy jste pevnější a neprotahujete si ty holky, protože někdy se jako snaží taky dobře třeba vypadá, tak si to protahují. A to typicky přijde ze školy nebo z kanceláře a jde rovnou běhat. A hned běhá a koupe do míče nebo do korba. A ta taky lovka. Upozorňuji vás na to, až budete starší, děrupe tímhle tím způsobem života, jo? Protože není průzna. Každý sval má úkon, příško a zase úkon. A achilovka je vlastně úkon tricepsu svalu. Tady na té tady holeně nebo tady straně, teda merce.
a námahou, dínovi, odrazama, tím, že špatně kůží, potom dochází k kůžkovinky a půl. Jo, takže bolesti vlastně potoky, v případě bolesti hleze, ale to si myslím, že je třeba na to odsudě dopatřit. Takže my jsme teda to, na tyhle ty tahutí dolní končetině, potom si to při cvičení ukážeme, jak se vás vlastně to, že ta noha stabilní. Co dělám do věc, až mi bolí tady? To je ten tibial, to jsem no, říkala. No, ten vlastně, to může být ani posla, nemusel být stereotypem kůže. No. Kdy je, tělo vlastně funguje, to jsem říkala už ani minulý přednášce, když jsem to zmínila, že když se má něco zapnout, tak to tu nejmusí povolit a má pak, se dělal. Takže pokud nefunguje tibialis, tak je zkrácená chvilka. No, a to se skáče, to se používá no, to vlastně. Jo, a ten, nebo při běhání, potom často lidi, když ho třeba běhat, tak je bolí ty tibialis, to je ta přední strana. Takže protahovat zase, to je to, co jsme tady dělali. Jo, u vás si myslím, že to protahování je ještě důležitý, že je ho se stabilizovat, dělat si tam ty stabilizační činnosti, no ty vlastně vám vybím sami, co jsme tady dělali minule, ale vy prostě se musíte celý život víc protahovat, to prostě zase taky máte. Jo? Tak, jo, trošku tomu rozumíte. Když budete stát na karimance, zkoušíte si, jak vlastně fungují tam ty tahy na noze, když si je zatížíte směr femurka nebo dovnitř, co to dělá s klenbou potom. Jo. Zmíníme teď klenbu nohy. To je hodně důležitý pro to, abyste to mašli porozuměli. Takže teď se koukáme na tu nohu, prosím vás ze strany, jo? Teď jsme koukali dopředu, kyčle tady a uvádla za vám tam ty tahy, jo? Tahy ze stehen a pleců odružňují hodně koleno, takže potom bolesti ruce na mediální straně kolena, pod kolenem, je způsobená velmi často špatným tahem, jo? Na který rovna se dá jako vazivová nějaká nestabilitou přidíši, jo? Tak, kyčel, blok, femur, koleno, noha, pata a klenba, jo. Tak. Klenba nohy je něco. Co si myslíte, že to je? To tam no? A co to je? No, je tam no? A z čeho je? Je z kostí, nebo ze svalu, nebo z vazů, nebo z kůže, nebo je kůpavka, nebo z kůže. Co? No. Je to vlastně primárně svalový orgán. To je strašně důležitý, protože se může vlastně ovlivňovat takhle. Pokud by byla třeba postěná, tak prostě je tam pořád. Jo. A nedá se s ním udělat nic. Jo. Ty kosti vlastně jsou nějaký kůže poskládaný. Do nich se kloubí potom kosti toho skeletu. Ale tohle, co tady zvedá tu klenbu, to je svalstvo. Ten dlouhý sval, který se upíná na patu a sem směrem a kterou vyšlačí. A jde dopředu k prstů nohy. Jo? A tady kruží. Jo, klenbu máme k tomu, abyste se mohli dobře odrážet. Pokud máte hodně ploché nohy a ta klenba vám nekruží, tak jednak vás bolí chodidla k prase a jednak se nemůžete s tím nohy pořádně odrážet, protože nekruží. Jo? Představte si tu klenbu jako pružinu, na kterou šlápnete, ona se splácne a pak zvedne, že vlastně se zvedne. Ona musí být prostě toho kružení schopná. Jo? A při té zátěži tady musí dělat tuhle tu práci, dolů nahoru, odrážet vás. Společně s tou kůžnou akrylou. Pokud ta klenba se dlouhodobě namáhá, nebo tam došlo ke špatnému vývoji už té klenby, v tom kojeneckém věku, že to tady teda furt pomílá, jo? Tím, že to dítě třeba nelezlo, nesedlo správně, tak se ta noha opouštuje. Nedostane tam už ten primární dobrý vstup, jak ta klenba má vypadat. Tak ta noha přestane dobře kůži a pak samozřejmě je ta noha placetější, jo? A není schopná toho odrazu nahoru a dolů. A pak dopadáte primárně hodně na patu a při odrazu namaháte patu, jo? Může se tam potom spustit i různý bolestivý syndromy, kdy vás bolí ta pata ostruha nebo napětí achilovky. A to všechno se do té paty může promítat.
pokud zase zmíním nějaký teda adolescentní věk, 14 až 20, tak často tam potom vstupuje výpěrku a tři velký zátěži, kdy tam vlastně neprudí, je to nastavitní a neprudí tam dostatek krve, lymfy, výživy a ještě ten člověk extrémně roste, jako kluk, teda v tomhle věku, tak tam může být ještě podvápnění kosti, kdy ten vápník je prostě vytahovaný do celého těla, aby prostě se vám zpevňovaly kosti ještě jinde. A pak tady jsou takový jako až podvápnění nebo podvápnění takový nekrotický hořiska na tu patní kosti. Takže i to výdat, když vám dlouhodobě ty paty bolely, aby se někde se udělá rentgen, a nebo aby se na to patu podíval prostě ortoped, který mu se rentgenoval, co tam na tu patě je vidět. Jo. A může to být všechno daný i tím, že podpoříte vlastně to vytahování toho vápníku, tam je daný, ale vy to ještě podpoříte těma špatnýma nášlapama, tím, že máte trochu nohu a že vám nepůjí achilovka, protože je zkrácená. Jo? Tak, to je teda nápravda. Pak máme ještě krevní příčinou, která je tady napříč prstů na chodidle, která působí podobně třeba při výkonech a má pomoc odtužovat ty dlouhé lenty, ty podélní. Takže důležitost těch lenty pro nohu je v tom tužení. Pokud se ta klenba oploští, může pak dojít k tomu, že si začnete, že vám propadává ta noha potom vlastně jako dovnitř, když je ta klenba vlastně ve vnitřní straně chodidla, začnete tu vnitřní, ona se propadá, propadává postupně, povoluje, a vy začnete našlapovat na vnitřní stranu chodidla a tím zapolujete zase víc tu mediální hranu nohy a začnou vás bolet mediální vnitřní okraje, třeba polena a máte tam zase špatný svalový přetížení. Jo, takže péče po klenbu, stejně tak jako péče o tu stabilitu pánve, je hrozně důležitá pro vás. A menší potom riziko špatného svalového nastavení a nějakého úrazu. Jo? Tak, takže to je pro ní končetině a hnutě. Teď se ještě vrátíme k břichu. Tak, tohle to už je nám břišní střed. Představíte si, pomůžu teda, preparujete si to tělo, že jsou tam nějaké obratlé vnitř. Tady bederu, ty jsou velký hodně, protože nesou střed tělo. A mezi nimi, že je teda ta utuktojní muskulatura. Jo, což jsou tady ty manevrující svaly, který stabilizují dobře bederu páteř tak, aby prostě nebyla příliš slabý, aby byla pružná, tak to dá a držela tu břicho. Jo? Přes ně pak jsou dlouhý vertebrální svaly a pokud se pak dostaneme k břichu, tak to smažu, ale to je základ, který máme. Tak pak máme svaly na břiše určitýho druhu. Jednak je to ten hluboký transverzus, ten hluboký platíčka, který má dostředí od směr vláken. Takže pokud se aktivuje, on se aktivuje velmi blbě, vůlí skoro vůbec, ale spíš jako na balančních podložkách, dechovým cvičením a takovýma specifickýma návykama nebo speciálníma terapiema, který vám ukáže nějaké poškodné pravděpodobně, ten transverzus zapojit, jinak se prostě zapoje reflexní, jako spousta hlubokých svalů v těle, vlastně, že vy to nemůžete ovlivnit. A ten směr vláken je nedostřívej. Potom máme teda sval břišní přímej, to je takový ten škarničkovaný, co mají futuristy, to mají hodně vymakaný. Ten dělá flexi trupu, ohýbá, takže se posunuje na tým větým způsobem, když už to musíte, nemáte se. No, ten přímej břišní. Ten má směr vláken vzhora dolů. A pak máme šipku. A hrozně často se zanedbávají, který mají směr ten vláken dopředu dozadu. A stabilizují tím pádem, když si představíte ten sval jako paničku. Takže když se vám stáhne šikmý břišní sval, tak vám rotuje nebo uklání kruh. Když se vám stáhne přímý břišní sval, tak vás ohýbá. Takže tohle ten komplex všech těch směrů, těch svalů na břiše, má za úkol zastabilizovat nám pánev. A pánev, pokud je zastabilizovaná, umožní dobrou stabilizaci kyčelníků a správný svalový řetězení.
a nevynecháme z toho tu plentu nohy ještě, že jo? Takže ještě nemůžete vlastně nic právě za celou dní pít šlo a mít druhou plentu. Pokud to tam všechno funguje má, tak to funguje ze spoda nahoru i ze zhora dolů. Pokud budete dlouho chodit v blbý botě, tak si tu plentu asi ulapte a ona se pak uploští a se sekundárně pak třetí zimní svalům na té dolní končetině ovlivní i kyčel a stabilní pání. Jo? Takže to jsou říční svaly. Svaly všichni říční. Nemají jenom vliv vlastně na tu pánku, ale přes ně, přes celý. Se tak řetězí všechny naše pohybují, vazby, po celém člověku. Teď ho máme ze zadu člověka. Já už si to ještě stále vepřuji, protože je šikmej a pracuje teda tímhletým směrem. Tak logicky tahá tady i za tu oblast, no, tady ten dol. Tady máme jako blánu pasty, tam se učinují do stáru, stále do kopku, stále do pasty, stále do kopku. A řetězí se šikmo na opačnou stranu pánu. To je taky důležité. Takže vy, když začnete dělat něco hodně pravou rukou, přetížíte si ji, tak vás pak může zlobit levá kyče. Přes ty šikmý svaly se vám to tam řetězí. A stejně tak zpátky, když vás pojede pravá noha, budete to chodit, tak se vám to zřetízí do levý lopatky. Právě přes ty šikmý křiční svaly. Na to zase terapie je furt pečovat o ten střed těla, aby tam žádná poucha nevznikla a byla to dobrá funkčnost těch všichních slov. Hned si to prakticky ukážeme. Lopatka, poslední věc. Tak. Stejně jako se do pánve kloupí kyčelní kout, tak do lopatky se kloupí rameno. Vzniká tady takový velký plexus nebo soubor kostí, svalů a vazů, který mu říká pleten pažní. A stabilita pletence pažního, zmiňu to tady, protože jste kloupali, jste táháte ty hokejky a natáčíte se. Jo? Tak vzniká ta svalová souhra, která tady je, je ovlivněná velkým množstvím věcí. A špatně fixovaná lopatka pak ovlivňuje krční páteř, zádový svaly, ten střed těla a pak zase přes to řetězení, který jsem zmínila, pak vlastně háme a chce ho člověk. Pokud vy budete vytahovat jednu stranu lopatku nebo obě, ramena nahoru, když budete hrát, nebudete mít dobře stabilizovanou lopatku, tak ta ruka nebude šikovná. Lopatka slouží k tomu, aby veškerá práce z horní končetiny se opřela do té lopatky a pomohly té práci zádový svaly. Nevím, jestli jste někdy něco těžkého museli nést. Třeba bedno nějakou 30 kg. Pokud ji zvedáte za pomoci horní hrudní páteře nebo horního pletence pažního, použijete k tomu trapézový svat. Nemá ta ruka rozhodně takovou sílu, jako když si tu lopatku zacentrujete a může pracovat jenom paže a vlastně přes tu lopatku se to do celého toho těla opře. K tomu, aby tohle to ale bylo možné, musíte mít dobrou stabilitu mezi lopatkový svalů. Takže i pro vás jako pro formalitu, pokud nebudete tahat bedlu něčím, ale chcete hezky hrát a nechcete mít vytaženou lopatku a nechcete, aby vám zvolala krční páteř, protože trapez je zmožený, ovlivňuje tuto krční páteř, tak je třeba fixovat dobře svalstvo mezi lopatkama a centrovat lopatky. Jo? Oporama, že to dobře dělá, to zkusíme, takže to tam jsou opatky. Tak, abyste zamezili velkému zapojování trapezních svalů přitom a použili jste dobře mezi lopatky své a spodní fixáty lopatky, které lopatky vztáhnou dolů.
Jo? Takže tohleto my všechno si teď při tom cvičení ukážeme. Ty základní vstupy. Pokud už někoho by dojde k tomu, že budu cípat, tak můžeme ukázat, že to tam mají se cípat, takže. A potom, teda samozřejmě, že to tady do knihoce. Protahování do končitin, protože jsem měla na začátku, že ty končitiny velmi od vás jsou nejvíc zkrácené na vašem pohlaví. Čili atrofka, líčko, fadrice, hamstringy, to jsou svaly na té straně stehna, jo? A čisto. Ty kompetenční přístupy jsou důležitý pro výkonnost, aby právě jste nebyli ohroženi nějakým zraněním nebo bolestí.